Kalmar uvádí novou řadu dětských výrobků Pretty Baby. Chcete, aby vaše dítě bylo v suchu a v pohodě? Tak vyzkoušejte plenky Pretty Baby. Uvidíte, jak s nimi dítě získá neuvěřitelnou svobodu pohybu. S plenkami Pretty Baby je zkrátka všem dětem do tance. A vy ušetříte, protože plenky Pretty Baby jsou za pouhých 199,90. Nebo mu kupte cestovní dětskou postýlku za konejšivých 799 korun. To vše exkluzivně v Interšpáru.